Natočíš úvod videa za maminku? Jo. A jak maminka vždycky začíná to video? Nevím. No tak co vždycky říká? Nezika fot asi... Počkej, musím si chvíličku vzpomenout. Ahoj všichni. Ahoj všichni. A nebo to uvedeme nějak po svém? Co? Nevím. Uděláme si z toho vlastní kanál? Vyšoupneme maminku? No. Tak počkej. Ahoj všichni. Já vás dám. Dneska je co, tati? Dneska je... Pondělí. Dneska je úterý, ty prdělko. Jo, aha. Já jsem zapomněla. Tak pojď sem, pojď. Au, my vás vítáme u tohohle videa. Vyšoupli jsme maminku, že to je jenom naše. Tak se dneska to tam dám. Dneska je to úterý, veď? Jo, dneska je úterý. Maminka oblíká Lea. Viktorka zlobí hned od rána, veď? Viktorka se vzbudila hned tady. Krákorá, Bůh ví co. Ale všichni já vás dám od dnesního Dneska je úterý a my se jdeme teď na snídat maminka oblíkne Lea a se nasnídáme, tak uvidíme, jestli půjdeme do bazénu a když táta řekne ano, tak půjdeme do bazénu. To asi nezáleží na tátovi, Viktorko. Co tam koukáš, Ford? Co tam je? Co? Auta. Auta? Jo, auta. Tamhle jsou i obytňáky, představ si. Kde jsou? Tamto celný? No, ty bílý auta. Ty velký bílý auta. Velký bílý představ bílý si, auta. Že maminka by chtěla. Tak jak myslíš, tady to bílý velký auto, jak tam má zadzeno a má to vepředu bílý? No, to bílý velký auto. To, co stojí tamhle u těch stromů, ty prdělo. To před těma stromama. Jak? Víš to? No. Tamhle to auto, obrovský. To úplně vzadu. A to vedle něho. A to až tam vzadu. A to vedle toho červeného malého auta. No, ale tak to jsou obytňáky, prosím tě, jo? A představ si, že maminka říkala. Jestli letos nebo ještě příští rok by taky chtěla jet s tím obytňákem. Jaký? Ale ještě neřekla kam. Asi do Lebička. Jasně. Ty jsi kecal, víš. No. Můžu teď já natáčet a ty? Za to Ne. Jdem se podívat na ty dva, pojď. Ahoj, Leo! Jako pěat. Nebojujeme, protože se nechce zalepit očičko. Yes. Ahoj. Ahoj. Yes. Vikinko, nenuď ho takhle ošklivě. Tak pojď, Leo, pojď pěrát, jo? Já jsem pěat. Zalepíme i dinosaurovi. Já, dinosaurovi. Tak pojď. A Vikinče. Tak pojď. Vikinko, no, taky budeš mít zalepený očičko. Pojď, pojď zalepíme dinosaurovi. A pojď. Jo, tak pojď. No pojď, honem, nebo to přestane lepit už. Aha, už je malý. Hej, Milos dáma se ještě narychlo převléká, že ano? Jo. Co se ti stalo? Co jsi zapomněla? Co? Co jsi zapomněla? Kalhotky. Kalhotky jsi zapomněla, ježiš. A ponožky. Ty jsi neměla ani ponožky? Ne, já jsem vzala tyhle jiné akorát. Mám kopec. Ty jsi kuchta buchta, viď? Takhle jdem, nasedni na ten Harley a jdem. Vem si pantoflíčky. Leo, boty! No. Aha. Co tam je, maminko? Pošta. Pošta. Chce plavání pro dospělé. Někdo nám utíká. Lední kino o 9. Jak vycvičit draka 3. To tam bude bílá. O 9.
A devíti. Tam bude bílá. Maminko, ještě si dneska nic hezkýho neřekla. Nechceš si to ode mě už převzít? Ne. Práč? Ne. Sakra. Já mám dneska kafíčko. Kinka si dala kafíčko. A táta taky. Jakože? Táta má taky. Má lívance, vej, dneska. Leo má marmeládku, teda vánočku s marmeládkou. Já mám zase palačku. Leo, tak papej. Mami, můžu ochutnat od táty. Ne, od táty ne, táta má jiný kafe, víš? Jo? Tak ty papej, Leo, šup. Tady to pálí. Co pálí? Tady to. Ne, ale to není pro děti, víš? Já přinesu teď, tak si ukousni ty vánočky. Šup. Tady to není pro děti. Ne, a ty si co? Co? Co ty si teda, když to není pro děti? Ne, přece pijat, tak přece nejsem dítě. Nejsem přece děti. Aha. Jsem přece už velká. Tady... Hele, frajere, ty si vyndej ty ruce z těch kapes. Ne. Koukej jíst. Nahoře budeme dělat. My jsme se právě nasnídali. No a valíme se snídaně, maminko, ukaž, jaký jsi měla čtvrté patro. Výraz před kávou. A jaký jsi měla výraz po kávě? Jo. Tak jdem. Ty jsi chtěla jít na mamuta, jo? Hele, Viktorka, jak valí, hele. Tady nějaká klec, to je pro ty zlobivý děti. Já nechci zavřít. Nespala ty si zlém? Co? Jo. Ale tady vypadly děti. Jo. Oh, maminko. Jo, já jsem... Hmm. Já jsem... Hele, mohli byste si prosím tady po to? Ty co tam máš, Leo? Na to... Jedeme na tady to. Mamuta, teď jsme na tom mamutovi přece. Jau. Já se chci si jít domů a povědět, co se já na mamuta. Jsme už jo, chci tady. Buď si doma, mě ukáže, chceš na mamuta. A když jsi na mamutovej, tak nechceš mamutovat, jo. To nám včera Leo říkal, viď? Včera Leo říkal, já bych chtěl jít z domu. Leo nechtěl vůbec spát. Ještě se ve čtvrt na 12 byl vzhůru a fufu jako fňukal, že chce domů. Že já chci spát. Domů. Jo, ale já jsem spát spala. No a řekni, co se stalo mně. Mě začaly bolet ty záda. Jo, tatínka hrozně bolí zádička, musel si dát před spaním dva prášky na bolest. To stejně nepomohlo. To mámka potřebuje, že jo? Vicky, počkej. Viktorko, přestaň, to se nedělá. A potřebuju na poštu, potřebuju poslat ještě nějaký věc. To byl kopanec, veď. A tak jsme říkali, že bychom šli tady naproti nějaká rozhledna. Já ukážu jí. Počkej, to nejdřív ti řeknu. Ne. Takže my jsme šli na tu rozhlednu, tady někam nahoru vyjedeme autem, tam takový parkoviště, pak jsou jakoby taky cestičky prostě lesem. Já jsem myslel, že to půjdeme pěšky. Ne, pěšky to nejde. A hele, padejte od toho zábradlí, ale honem. Víte, že tam nemáte co dělat. Jo, tak. Takže bychom se jako prošli lesem, podívali bychom se třeba, jestli nejsou houby a tak. No, jsme koupili taky tu sušičku, že? Koupili sušičku kvůli tomu. Já jdu se podívat na ten. Do lesa. Tamhle nahoře, ono to není vidět. Mám to přiblížit? Proč? By se na nás byl fotěk, ne? Je to tam vidět. Tak přesně tam. Co říkáš? V garáži, ne. Tak, my už jsme konečně dorazili do lesa. Ježíš Maria, pomož mu! Tatínek vybral ten nejhorší terén. Jako vždycky. Jako vždycky. Zase ten tvůj zadek, táto, obří tam je. Chceš pomoct? No, můžeš. Dík. Ježíš Maria. Kde jsou houby? Kde jsou ty houby? Kde jsou ty houby? Tam je někdo nahoře jde. To nevím, jestli vůbec je vidět. No na to, že včera prošlo, je tady docela sucho teda.
To jsem si chtěla brát gumáky. Dětem jsem je dala. Musíme hledat ho, kde máme. No. Honku. To není víno. A to je. To je borůčí. Tak. Houby jsme jako nenašli, ale... Jo, našli jsme. To byla prašivka. Ale jsou tady ještě borůvky, hele. Nějaký. Oh, ježíš, tady jich je. Já nevím, jestli je to vidět, ale tady je úplně obalený to borůvčí, jako. No. Borůvky jsou dobrý. Nevím, proč se to někdo nezbírá. No, tak my se tady belháme tím nejhorším terénem nahoru. Ježišmarja. Ano, to zdržuješ, Viktor, ty se zběhla. No jo, já tady zdržuju. Hele, vypadá jako melon. Co? Jako melon vypadá. No, no jo. Tak pojď tady. Pojďte za mnou. Ježišmarja. Tak my jsme se konečně vyškrábali nahoru. Nejhorším terénem. Táta něco našel? Co to je? Co? Pak? Tak pojďme se tam podívat. Pojď taky, pojď. Pomůžu. Tak vylez tam, šup. No, honem. Musí se předklonit, ne? Jdu. Nezbírej to, nestahej na to, Leo. Tu ne. No jo, hele. Tady je. Počkej, ze spoda, úplně ze spoda musíš. Pavučina? Úplně ze spoda. Kde? Koukej, takhle strčíš pod ní ruku. Jo. Počkej, mám to na blbě. Hele, a takhle i s tou nožičkou ho vytáhneš. Jo. Máma vyndá taštičku, dáme to do tašky. Leo, otoď se. Otoď se. Mamka vyndá tašku. Mamka si vzala svoji merčovou, nebo jak se tomu říká, tašku. A máme i rybičku. Tak, máme bavlněnou tašku. No. Já jsem šel nahoru kvůli prašivce. Fakt? Vidíš to? Mochomorku zelenou. Ježišmarja. Tak počkej. Tady máme takhle prcka. Leo, žádné houby nezbírat, ano. Tam je mochomůrka. Vy se podívali, jestli jsou jedlí, jo? Tak táta asi něco našel. Hezky. Šikovně. Jo. Ono ti to řekne. Tady jsme našli takovýho, nebo tatínek našel takovýho pěknýho fešáka. Veď? A my ještě máme... Tady je někde zrcadlo. No, tak, my jsme se posunuli o kousek dál a našel tady tatínek úplně takovýho obra. Jo, tady je při zemi. Je při zemi, nemá jako nožičku, ale ty vado, taková velká moje ruka. To vypadá jako srdce, když tady má tady to takhle. Počkej, hele. Mamka to vytrhne. Ty brďo. Má noho. Podívej, Viki. To je vejď, Viki. Můžu si tě s ní vyfotit? Jo, tak počkej. Jo? Au, počkej. Tak o půl hodiny později asi. Ne? Myslíš, že ne? Jo. Stále jdeme takhle kolem cesty jenom. Jo. Táta ti něco dává. Ježíši Maria, to je prdelka malá. To je malinka. No. Ne, ta se musí prodírat tím nejhorším. Co dá po tátovi? Honku. Tak stále v lese, stále sbíráme. Už sbíráme jenom jako opravdu velký houby, protože těch houb je tady strašně moc a to jdeme de facto furt jenom podél cesty. No. Vikinko, to asi ne. Ne, to nejsou, ty nezbíráme. Ty neznáme, ty nezbíráme. Sbíráme jenom to, co známe, že jo, jak jinak. No, jdeme de facto jenom pořád kolem cesty.
A furt nacházím a nacházím. A jsou tady úplně obří houby a jak už tady leží dlouho, nikde nezbírají, tak už jsou úplně plesnivý. Což škoda, že jo. Hele, a tam je mraveniště. Jdeme se podívat na to mraveniště a střihneme si takovou tu pěknou scénu z, jak se jmenuje, na samotě u lesa. Děti, rychle sem! Děti, na mraveniště! Tak a takhle jenom stojíte a koukejte, hele. Nesahat, ne, počkej tak, a jenom se díváme. Vidíš, jak tam lesou, jak tam nosejí věci? Jo, a jaký věci? Do toho mraveniště? Ne, a jaký tam nesou? No tam ty mravenci bydlej. Tam bydlej, no a tam nosej věci a tam jídlo si tam nosej. A... aby mohli přežít. Ano, správně, aby mohli přežít. Ten táta nám někam zmizel, hala. Táta nám šel lovit houby a někam nám zmizel. Jsem řekla schválně to lovit, prosím. Pojď, Leo, jde mám. Leo, tudy pojď. Hele, dáme je táta. Tak co, táto? Oh, ježišmarja, ten je krásný. Hele, ten je ukázkový. Ty brďo. Tady ještě malinký. Tak, my už razíme dolů. Nakonec jsme teda až na rozhlednu nedošli. Je prostě někde... tam. To máme plný kecky a mám žízeň jako blázen. Mám docela i hlad teda. A já máte taky hlad? Já taky. Žízeň, víc, já taky. Zajdem si asi na pizzu tady, akorát. Dneska. Ty si dáš pizzu? No jasně. A jako, jo, co jako, si dáme? Jakou si dá? Nevím, jakou budou mít nějakou dobrou, nějakou šunkovou asi. Já taky nějakou dobrou. Jo? Jo, na mámu musím dát leci. Na mámu budeme jinak. Jo? Hledání hub, jsme vzdali. Hledání hub, už máme docela dost hub. No, jsme to už vzdali. Já jsem to nevzdala, abych ještě šla, jako. Já jsem to taky nevzdala. To bylo i záda. Z čeho vůbec té cesty? Nebo z čeho? Já se někdy se prostě špatně hnu a od té doby, jak se špatně hnu, tak je hotovo. No. Ale našli jsme tady strašně moc, já bych to nazvala přírodním bohatstvím. Je tady hrozně malý borůvek, všude je tady borůvčí naprosto obalený. A já jsem tady dětem teda trošičku jako... sbírala, proto jak mi moje ruce vypadají tak jako úžasně. Houby! A houby jsme sbírali, viď? Tak se teď jdeme. Jdeme teď k autu a jdeme se někam najíst. Bude zase na cestě ten hák! Nevím. Dáme si něco k pití a tam si odpočinu. Finally! Už jsme v autě. Já jsem spocená, mě se úplně zvlnily z toho vlasy, jak je mi horko. Jdeme teď na oběd. Jsme si konečně zašli na obídek do Teresky. Máme Leo, to tady obchází. Tamhle expert Vita, ta co skáče pochopitelně. A čekáme na pizzu, viď? Táta si dá pívko. Jako správný chlap, máma si dala kofolu točenou. No ta kofola je lepší. Že? Ježíš, on se hrabe v tomto bohništi. A je ta kofola lepší. Jo, veď. Než to pivo. Co pak je? Až večer. Až večer se to zapálí zase. Asi víš. My jsme dorazili už na pokoj, tatínek se s dětma převlíknul a šli do bazénu. A mě tady čeká jako tohle. Na to, že jsme šli jenom kolem cesty, si myslím, že dobrý. Jsou tady úplně krásný hřiby, jako podívejte se na to. Úplně nádherný, tady ten obrovský. Ale musím to rychle sdělat, protože už to začíná jakože, jak se tomu říká, já nevím, úplně jako odborně, ale prostě jako slizovatět. Takže to musím rozkrájet, očistit. A asi si říkáte, jak to tady uděláme? Takhle. Kvůli tomuhle pobytu jsme si speciálně koupili
no, jak se to jmenuje, sušičku na ovoce a tak. Takže to rozkrájím, nějak to tam nandám, měla by být zapnutá tak 10-11 hodin, aby to usušila. Takže tam dám takový ty opravdu mokrý houby teďko, něco dám asi jako na topení a budem ho odsušit, no. Ale jako úroda pěkná. No. Jsme říkali, že tolik hub jsme jako nesebrali strašně dlouho. A jenom fakt jenom kolem cesty. My jsme dorazili z večeře. Už jsem tady uklidila ten stůl, protože tatínek tady bude kreslit. Tak jsem uklidila všechny houby, jsem přesunula sem na lehátko. Nebo všechny takový ty, co prostě se mi nevešly do té pitomí malý sušičky. Co se tam děje zase? Ještě 3 hodiny se budou sušit, já se tam musím jít podívat. Ne, kartunech tady. Mami, ne, jak to chlubí? Počkej, teď já ještě nejsem obutá, vydrž. Ani jo. Já potřebuji podezat. Tady máme jednu botu. Tady máme druhou. Vlastně, se jdeme poslouchat pohádku, tak pohádka se poslouchá v pyžámku, ne? Řevky. Jo, a taky obacení normálně. Hmm. Máte kartu? No, nemám, ale maminka. Ty jsi říkala, že nemáme brát to tu. No tu z toho. Jo. Ty on běhá rychle. Jsme právě přišli z pohádky. To je na mamutovi. Na mamutovi jsme. Vikinga s tatínkem si teďko čistí zubky, lopude. Mami. Co tady toho strkáš ti svoje smrdučky? To jsou moje nohy. Tvoje nohy a smrtěj. Ne, čuchni. Čuchni, ukáž. Fuj, šmarja. A doha? Fuj. Smrdí ti nohy. Tady? Ukaž. Pust. Táta volá. Můžu si prosím tu chalupku volou. A táta řekl, že ne, že jsme byli, ale na pohádce. Že si lehnete a budete spát. A nemyslete si, že budete zase do 11 vzhůru a do 11 tady dělat běhec jako včera. Jasný, jo, madam. No ne, byli jste na pohádce. Paní četla asi 3 pohádky. Já bych řekl 3 nebo 4. Že jo? No, takže já bych řekla, že to stačilo. A vy jste hlavně po obědě nespinkali, takže jste měli padnout a spát. No, madam, ještě se pojď vyčurat. Zdáš se. Dělej, že spíš, já mám tam nevím, že nespíš. Doufám, že budete hned spát. Vikinko, prosím tě, běž si lehnout. Pozor na bráchu, jo? Tak. Tak. Dobrý? Jo? Jo, tak dobrou noc, Viki. Dobrou noc, Leo. Táto, můžeš zasnout. A jde se spát. Dobrou. Táto. Moje chyba.